7 hodin ráno, já odjíždím z České vesnice Rovensky, myslím, že se jmenuje Rovenský teda, a jedu někam dál do hor, děcka. Tak zdar. Říkám borcovi, ale potřebuji na nějakou normální cestu. Tam jsem měl ještě po asfaltě. A já mu říkám, a bude to asfalt? Dá. Tak, asfalt už se změnil. A opět jeden takový jako lehoučký offroad. Ale tak, je to Rumunsko, ne? To proč ne? Mě tady nezažerou medvědí, nebo toulavý psi, nebo pastevečtí psi, nebo já nevím co ještě. Možná kráva. Uví, jak jsou agresivní tady. Ne, to je sranda. A tím mám víc než půlku nádrže, což je dobré. Takže jo. Dá. Tak to je taková neúplně příjemná cesta. Hlavně jsem si zajel asi blbě, tak se vracím kousek a bude to napínavý, protože jsou tam takový dost neodbytní psi. No to dobře dopadne, člověk frčet, no. Uvidíme, jestli už mě budou čekat na cestě, nebo šli zpátky dom, no. Kde to bylo? Už jdou pro mě. A zase člověk nemůže jít rychle, protože by je zajel, že? Než se točit. A vyboural bych se akorát tak. A už je to tady. To jsou oni, trhači, vole. A už jdou po mně. Tady do piče. Tamhle další trhači. A tenhle zdrhá, to je nějaký hajzl. Dobrý. Ne, bacha, vole, dobrý. To byla vrána, tak neblbne zbytečně. Oh my god. No teď si vymotat, to je blbý. Mě to vlastně nevadí, já jsem za to rád, ale kurva jsem sám, víš co, to je na hovno. Když něco stane, tak tady už ani internet jako není nic moc, takže je to takový na hovno, no. Přátelé, tak další takový mazec v Rumunsku, protože samozřejmě asfaltová cesta se změnila prašnou prostě kamenitou do kopca cestu, z kopca cestu. Prostě po poli Google naviguje úplně blbě, ale když jsem si myslel, že jsem fakt ztracený, že to budu muset nějak vzít zpátky něco, nevím, několik x kilometrů, tak jsem tady potkal offroadový auto s Čechama. Borci tady z vesnice, Gerlach, nebo jak se jmenuje. Tak mě říkali, že furt rovně po této cestě, no. Takže já pojedu dolů k Dunaji teďka a tam už to bude dobrý. Teď si dám pauzu. Přátelé, tak jsem dorazil do civilizace a shodou okolností do té české vesnice teda. Takže to je jako velice pozitivní. Teď už mi zbývá najít nějaký asfalt. Přežil jsem, opět jsem přežil. Zdravíčko. Mluvíš česky? Ne? Tam Dunaj? Dunaj tam? Super. A asfalt good? Perfekt. Tak jo. To je benzín? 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 A.
OK, bye bye. Dobrý den. Chci se zeptat, dostanu se turma k Dunaji? K Dunaji se turma dostanu? Ale jo. A je to normální nějaká cesta? No je to cesta, jezdí tam i s autama. Jo, jako... Potom tam dole až na rovinu, tak potom už je ten asfalt. Asfalt, jo. Než přijete do Sikovic, jo, a potom... Sikovice. Sikovice, Gorna. Sikovice. Pak už to bude dobrý. Lobkovo, a tam pak už je asfalt. Dunaj. Jo, takže Sikovice, Gorna, jo? Jo, Sikovice, Gorna. Sikovice, pak do Gorna. Jo. A co, jak se vám tady žije? Dobrý, dá se to? No, dá se to. Jo? Nezlobí u vás tady Rumuni? Zalejte se s kosou trávu. Pracujete. Tady tohle už u nás nikdo neumí ani pomále sekat tady s takovou kosou, jenom ty staří. Tady jste přijeli, nebo tady jste přijeli. No, abych vám pravdu řekl, vůbec nevím. Jsem přijel tam někde z hor, no. Já jsem byl v ty druhé české vesnici teďka. Na Rovensku. Na Rovensku jsem byl. Tak vy jste přijeli tady. No. A tam je Helena. Hele, v Heleně jsem byl taky, no. Taky. Já jsem tady zabloudil trošku, tak. Když jste sám tak lehko, že jo? Je to, no, však právě, je to docela nebezpečné jezdit sám. Medvědi jsou tady? No, tady u nás ne. Na Bigru jo. A na Rovensku? Mě říkali, že jsou? Že jsou? No, že tam nezapl elektriku do ohradníků a že mu tam medvěd udělal nějakou paseku. No a on jim dělá paseky, i když zapnou tu elektriku. Jo? No tam jindeš, ty Sibiu, tam tady, jako tam tu stranu. Jo. Takže oni se dostanou i přes elektriku. No, chodí do vesnic, chodíš rád do městách, do těch, nevím, my to řekneme kontejner, nevím, tam ty odpady jak odhazují. Jasně, kontejner, no. Tak to tam chodíš rád, to ukazují. Ježiš. Kam nějaký dnes taky ubytují. Jo, dneska přijdou nějací, jo, Češi jako jo? Jo, s autem, ale ještě nezvonili, kdy, jak dojedou. Možná zabloudili. No, to se nedivte, když dáte gerník česky, tak ono vás to vede tu tady, jak vy jste přijeli. No. A když dáte rumunským nebo Moldova, tak pak vás to vede sem. Fakt jo? Nesmíte zajet do Srbska. Kam? Do Srbska nesmíte zajet. To je pravda, no. A tak se ptám se ještě poslední věc, jste tady šťastná? Líbí se vám tady? Jsem sama. Sama žijete, jo? Ty brďo. A turisti jezdí? A tak vždycky 3x, 4x za rok. No, jenom 4x za rok, jo? Tak jo, tak se tady mějte krásně. Nashledanou. No tak snad už ne, no. Tak se mějte, nashledanou. Tak přátelé, já se blížím už k hlavní cestě k Dunaji, tady už mě snad nic nepřekvapí, pač tady jezdí Dacie. To je jedna věc, ale druhá věc je, že já jsem vlastně úplně nečekaně, ačkoliv jsem chtěl navštívit jenom svatou Helenu, tak já jsem úplně nečekaně si dal offroad, s tím, že jsem navštívil 3 české vesnice. První byla svatá Helena, tam jsem se dostal jako relativně v pohodě. A tak jsem se rozhodl, že půjdu navštívit druhou českou vesnici, která se jmenuje Rovensko. Vlastně zabiják. Jo. Traktor. Takže jsem to udělal. Přenocoval jsem na pozemku kostela do rána, o 6 jsem odjížděl pryč. A teď jsem na cestě k Dunaji. A opět to byla těžká offroadová cesta. No a úplnou v podstatě náhodou jsem dojel do 3. české vesnice, která se jmenuje Gerlik, nebo tak nějak, nevím přesně. Teď už pokračuju směrem k Dunaji, kde už bude krásná cesta. No a pak se uvidí. Takže zatím Zarbando. Tak. Je to tady hezký. Fakt jo. 80 km dneska za mnou. Musím někde umýt chladič, protože je zabahněný jako prase, tak aby motorka dobře chladila a tím pádem i dobře jela. Ještě toho mám hodně. Ale je to pěkný. Je to pěkný, ale myslím si, že to Rumunsko si tak člověk trošku užije víc, když není úplně sám, no. Je tady spoustu cest, které by se daly projet, ale když
člověk jede sám v těch lesích, tak to není úplně tak jako super, no. Nevadí. Poučení pro příště. Do Rumunska solo. Tak motorka umytá. Sice nějakou hnusnou špinavou říční vodou, která tady dělá kapky na tomhle. Ale je lepší takhle, než když tam bylo to bahno a všechno. Jsem měl chladič úplně zasranej, že? Tak to nechladilo pořádně, to se mně nelíbilo moc. Takže tak. A teďka pokračujeme dál. Za chvíli nám bude svítit rezerva a potřebujeme natankovat. Už jsme nepotkali 100 km žádnou benzínku, takže... Ale tady vedle ve městě by měla být benzinka, prej. Takže natankujeme, jinak jdem pešky. Tak jo, tak zdar banda. Sometimes you just gotta go. You gotta roll on by. Sometimes the best you can do is just roll on by. Roll on. Tak, poslední benzínka před cestou, já přesně nevím, jak se to čte, ale já tomu říkám Transgaráž, na mapě je napsaný Transfagara San, ale určitě nějak tak to bude. A teď nás čekají poprovský kopce a medvědi, takže se máme na co těšit, zaryt! To začíná ty tunílky, to je bomba, vole. To je úsečka nádherný, jako jsem teprve vyjel, jako. Kurňa teda. No to je nádhera. To nedá vypnout ta kamera, do prdele. Tady furt někde něco. Ty vole, tam nahoru, tam pojedem. Dneska to je boží. Wow. Ale medvěd ty krávo. Medvěd, nazdar vole. Zaryt. Jo, jeden dál, medvěda jsme viděli prvního, hezkou hvězdu. Na Transgaráž, jak tomu říkám. Ty vole, tak to je super. Wow! To je. Jedem. Hehe. Jeden si natočit medvěda hodně zblízka, co vy na to? Protože kdo se bojí, nesmí do lesa. Tak kolonka, medvídek. Tak si ho dáme pro úspěch znova. Nazdar, Méďo! Nazdar!
Takže máme tady další kousek, přátelé. A i s medvíďatem, to je super. Ty vole. Nazdar. Jdem si to, neboj. To je hustý, vole. No jo. Tak jsme kousek pod vrcholem Trafalgaraši, nebo jak se to jmenuje, podpletu, že? A za odměnu jsem dostal skvělý nápad, že tamhle teče vodopádek, tak se tam půjdu podívat. Tak doufám, že mi tady nikdo nic neukradne, protože samozřejmě tahat s sebou ty krámy nahoru nechci. Tak jo, tak jdem. No tak, je to hezký, ale jsem nějaký zadechaný z toho. Co se dá dělat? Sníh! Hustý. Bylo mě horko, ale už to není. Well, I hear my train a coming. Hear my train a coming. In the night, all the September day, my mind was running through the woods instead. 100 miles an hour in the fast lane, 100 miles an hour in my head. And vagabond dreaming takes me through the night, sipping whiskey by the river, living out of sight. 100 miles an hour in the fast lane, 100 miles an hour toward the light. See the curve in that river's bed, and I look at you when I see my friend. 100 miles an hour in the fast lane, 100 miles an hour to the end. Asi mám couvnout, ne? Sem? Takhle? Asi aby tady prošli, no. Jestli s tím pohnu, já tam za první kam. Here and here. Teď na srání. No, však jo.
pošlu příčkali do mě, puštěj se, Romana. To je mazec, ne? Takže na doporučení se jdu podívat do kanionu. Tak jsem zvědavý, jestli to bude stát za to. The new wild ones, a general change, the rest from the manifest, burn out. The anarchy of dreams, the conflict between inner lives, born in the ocean of nuclear water. I will dry your tears, I will wash your fears, if you let me. If you let me, I will dry your tears, I will wash your fears, if you let me, if you let me. The radiant path taken before, what's still here for us, left from the others? Do you explore the inner voice, the darkest corner? Jo, docela kopec. Já hlavně vůbec nevím, co tam půjde vidět jako. Možná taky úplný hovno a plahočím se nahoru úplně zbytečně. To ještě se uvidí, ne? Já tady zdechnu. Horko je, jízeň mám a furt do kopce. Maria. Sám jsem si to zkomplikoval.
Zase mi pěkně spodem, ale ne, to se musí tady všechno vidět. Tak teď to mám. OK. Já vám něco řeknu. Jak říkali kluci z Česka, musíš být na sebe tvrdý. A to si myslím, že jsem, ty vole. Tahle oce si přišel. Ale strašný horko. Vodu mám, tak se nestresuju, ale vlastně nevím ani kam jdu. A to je na tom to nejlepší. Protože tohle je o cestě do neznáma. Tam odsaď ze spodu z toho parkoviště jsem přišel, pak jsem šel spodem takhle tím kanionem, tamhle dole úplně to ani nejde vidět. Pak jsem tamhle někde nahoře vylezl tenhle strašný kopec. Takhle po červené dál, po cestě dolů, až zpátky na to parkoviště a pak pojedu se ubytovat tamhle vzadu do ty vesnice. Tamhle dole, v tom kanionu jsme šli, tamhle z toho parkoviště. Tak. A zase zpět v civilizaci. Bylo to náročný, ale krásný. Takže určitě to stálo za to. Doporučuji.